Už jste tady, tak já vám to ukážu. Tenhle domek, není to žádný prcek. 3 patra, 1 podkroví a jsme nedaleko Slap, ale to už jste viděli. Pojďme dolů. Máme tady obývací pokoj s jídelnou a kuchyní. Jak to tady může vypadat? Televize, rohová sedačka, jídelna, vstup na terasu a tady je komín, takže krv. A abych ještě nezapomněl, tady na patře máte ještě tuhle krásnou koupelnu. O patro výš, druhá koupelna s vanou. Tenhle pokoj je hlavní ložnice, moc hezký. Tady si dokážeš představit postel, šatnu, co myslíte dámy? A hlavně jsou tady krásné ty výhledy z oken. Druhý pokoj je opravdu velký. Potenciál tohohle půdního prostoru nechám na vás. I když ne, hele, dokážu si představit, že tady budete mít 4 děti. Další 2 pokoje tady uděláte úplně v pohodě. Prostě jaký si to uděláte, takový to máte. A úplně dole jsou tyhle velký prostory, kde máte i třeba vlastní koupelnu, může tady být sauna, fitko, pracovna, anebo dílna a plno prostě krámů, který máme všichni dost. Co je super, tak je vlastní vchod, to znamená, nemusíte chodit přes barák a rovnou se tady vyjdete ven na zahradu. Tak a teď se tady zeptáme Amiga, co se mu tady líbí nejvíc. Tak já tady mám nejradši tu zahrádku, lesy, pole, louky a samozřejmě tu Slapskou přehradu. Díky moc. Takže slyšeli jste to sami, ten dům je pro někoho, kdo má rád fakt jako soukromí a klid. Do Prahy to máte 45 minut autem, Benešov 20, k vodě 2 minuty, přijďte si to zažít.